Scháníš koiny do FIFA? Našli v stránku www.fifacoin.com. Při nákupu zadej kód CABIK pro 5% slevu. Více informací najdeš v popisku videa. Zdarec lidi, vítám vás u dnešního nového videa z hry FIFA 23 a u rekapitulaci poslední víkendovky. Samozřejmě vám dneska sdělím, jak celá víkendovka dopadla, ale kromě toho se podíváme na tenhle nový Future Star tým, co jste tady mohli vidět na chvilku. Uvidíte odměny, uvidíte můj tým, který byl možná trošku změněný, ale možná taky ne. A budu po vás chtět jednu radu, jak upravit tým, protože potřebuju změnit jednu pozici, která mi úplně nevyhovuje. Takže budu čekat na vaši radu, kterou mi pak napíšete dolů do komentářů. Každopádně, byly vydané odměny na Future Star Team Swapy, takže tam už můžete vyměňovat ty tokeny, které získáte. Já nevím ještě aktuálně, co přesně budu brát, ale jsme tak jako rozhodnutí, že pravděpodobně zkusíme našetřit všech 27 tokenů, aby jsme vzali výběr prvotřídní ikony, pravděpodobně jako asi z hlediska contentu nejvíc, protože nečekáme, že tam něco padne. No a nebo případně za 25 žetonů dva balíčky s 85 plus 10 hráči, co tam je. Takže schválně i můžete napsat do komentářů vy, co jste se rozhodli, že vemete a jaká je podle vás nejlepší varianta. Ano, asi úplně jako ikona není nejlepší varianta, protože to je risk, může tam padnout Litmanen, Laudrup a nevím, třeba nějaký Puyo a je hotovo, jo. Každopádně risk je zisk, jelikož nám toho letos moc nepadlo a nemáme moc koiny na nějaký raketa karty, tak je možný, že to riskneme. Kromě toho tam je samozřejmě Future Star Team 2. No a tenhle nový Future Star Team vypadá takhle. Musím říct, že je mnohem lepší než ten předchozí a hlavně je tam víc dražších hráčů. Jako například tadyhle první Musiala 92 rated karta, která stojí skoro 2 miliony koinů. Můžu vám tady říct přesné ceny. Musiala stojí nějakých 1,6 milionů koinů. Má pětkový skilly, fakt topová karta. Pak tam je ten Kvara, ten má 90 rated kartu, no a má celkem dobrý staty, stojí 900 tisíc, což je hrozně moc, ale někdo mi psal v chatu, že se mu s ním úplně nehrálo dobře, že ho zkoušel a nebylo to úplně topový, ale stojí 900k, takže něco by to od něj mělo samozřejmě vypovídat. Další, co tam je, Araujo, nejlepší stoper z toho celého týmu, stojí 830 tisíc, na stopera je to extrémně hodně a má mega dobrý staty. A víme samozřejmě, jak byl hrozně dobrý basic Araujo ze začátku FIFA, takže očekávám, že tahle karta bude naprosto nechutná, nebezpečná. Další, co tu je, tak je Enzo Fernandez, nejdražší posila Chelsea asi, který stojí 1,6 milionů, takže drahá další karta. Pak tu je Timber Stopper, ten stojí nějakých 300, Nketiah, ten je levnější, ale stojí pořád 200. No a pak tu jsou takový horší karty jako Messier, Fagioli, Carvalho, Vinicius, Willock, Plata, Iker, Bravo, no a Tillman. Ty poslední karty, ty stojí jen cenu ratingu, ale třeba Fagioli a Carvalho ještě něco stojí. Můžu vám prozradit, že nějaká karta nám padla samozřejmě z odměn a nebyla to opět ta nejlevnější, takže z odměn jsme byli trošku potahaný. No a my jsme otvírali i v pátek nějaký balíčky a tam nám taky něco padlo. Takže jestli v týdnu vyjde nějaký sestřih Future Star Pack Opening, tak tam uvidíte, co nám ještě padlo. Byli jsme celkem na tyhle Future Star potahaný, takže nějaký coiny jsme tam vydělali, což bylo luxusní. Nejlepší karta z tohohle, co bych chtěl asi. Nejlepší karta, co bych chtěl, asi ten Araujo a Fernandez, no, ten Enzo. Ty bych asi vyzkoušel, no, jako Musialu bychom tam taky pak museli nějak dostat, ale nevím jak, ale to by se vyřešilo, kdyby to padlo. Ale můžu říct, jakože Musiala, Araujo a Fernandez zatím nepadli, no. Jinak ve víkendovce jsme potkávali samozřejmě zase nabušený týmy, ale co jsme potkávali, tak byly formace na 5 obránců. Myslím, že jsme potkali snad 3 nebo 4 hráče, co hráli na 5 obránců a je to fakt nepříjemný, nevím, kde k tomu zase přišli. Ona je pak vždycky jedna taková fáze hry ve FIFA, kdy prostě hráči hrajou na 5 obránců. Nevím, jestli zase nějaký pro, nějaký e-sport hráč hrál na 5 obránců. Každopádně potkávali jsme zase hráče, co hráli na 5 obránců a tohle byl třeba jeden z těch týmů. Musím říct, že tenhle tým jsme dokázali porazit se štěstím. Tenhle tým jsme, dámy a pánové, dokázali porazit se štěstím. Poráželi jsme i podobný týmy, prostě Prime Pele a takový. No a tentokrát jsme ve víkendovce dali skore, pozor, skore 14-3. Ano, měl jsem skore 14-3 a mohli jsme hrát i o 17 vinů a ještě o lepší odměny. Zase jsem to jako trošku víc trehal, soustředil se na to a šlo to. 14 vinů jsme tady dali celkem v pohodě, i když jedna ta prohra byla fakt jako neoprávněná,
ale to se prostě ve FIFA stává. Každopádně pak jsme měli 3 zápasy na to, aby jsme dali třeba 16 vinů. No, ale co se nestalo, pojďte se podívat. Potom, co jsme šli hrát teda další zápas za stavu 14-3, jsme nalosovali tenhle ten zápas, prohrával jsem tam 1-0, protože ten zápas se tak divně lagoval, sekal, měl jsem z toho trošku nervy, jak se to sekalo. No, ale v nějaký 9. minutě nebo v 10. se mě podařilo srovnat. Ale to bylo konec radosti. Dostali jsme DNFko, bohužel, ztratili jsme spojení se servery EA, DNF a to znamenalo teda 14-4. Ten soupeř, jako si myslím, že kdyby to byl normální internet, nebo kdyby to nesekalo, ani ten gol nedostaneme a myslím, že bychom ho porazili a měli bychom třeba 15-3 pak v tu chvíli. Místo 15-3 jsme měli 14-4, ale měli jsme ještě 2 zápasy. Bohužel další zápas jsem prohrál a nezvládl to, takže skore v téhle víkendovce bylo 14-4 a nakonec vlastně 14-5 s tím DNFkem. Jinak tohle jsou ještě hráči, kteří nám můžou padnout z piku, tohle všechno uvidíte v odměnách, nejlepší Navas, Rafinha, Abraham, Coman, Hakimi. Hakimi nejdražší karta, ten stojí nějakých 320 tisíc. Tohle všechno nám mohlo padnout z Footchamps piků, z těch červených, uvidíte, co nám padlo. Musím říct, že jsme z těchto odměn byli celkem potahaný a byly to jedny z nejlepších odměn, co jsme vůbec měli z víkendovky, takže aspoň takový malý povzbuzení po tom, co jsme dostali DNF a nedali jsme těch 16 vinů, takže takový povzbuzení, jakože těch 14 vinů, je to možná cesta, aby něco padlo, tak aspoň že tak. No a já tady čekám, jako jestli se to naloaduje a asi se to nenaloaduje. No na to je jedno, jak se to nenaloaduje, tak tady budeme čekat, no když se to nenaloaduje. Tak co, EA, naloadujete to? No asi ne. Tak já to restartuju a než to restartuju, tak se pojďte podívat, co mě padlo z těch odměn z víkendovky. 4. rank, finále, hotovo. Co tam je dobrýho? Co tam je dobrýho kromě ratingu vlastně? Nic ne. Hakimi tam je, že? Hakimi by mohl udělat nějakou změnu v týmu. Hakimi, rating Navas, Coman, Abraham a Rafinha. Takže jedna z těchto 5 karet. Hakimi, rating Coman, Abraham, Rafinha a nebo Navas. Jedem. Tak co, Footchamps picky, bude 8-8, dej mi. No, tak první nic. McGoldrick. No, zahrajem show, já mám ho vzít. Nebo Rajkoviče zahrajem. Bereme Rajkoviče ze španělský, třeba to bude goal, takže budeme potřebovat do brány. Toho tam dám normálně do brány ze španělský. On je vysoký, ne? O, není, 191. Tak, druhej. Oh, 2-8 osmičky, ale samozřejmě se počítá jen jedna, jo? Protože bereme jednu. Tak tady vezmeme Comana teda, takže Coman Abraham. Abraham se teda, tady mi se tady jako vyplnil. Ale bereme Comana, tak ještě jednu 8 osmičku. Tak pojď druhý Footchamps. Kámo, 89 keyword na vás a je hotovo. A je hotovo, dvakrát Coman a ještě keyword na vás. No tak počkejte, tak vám dám ještě sásky. Dám vám ještě minutový sásky na ten zbytek. Tak hodně štěstí. Tak co, bude Future Star karta? Prostřední. Boom. 90 Manuel Neuer. Tak ty ratingy. Hezky. Já jsem si myslel, jestli tam nemám dát ještě na 288 plus znova. Ale moc jsem tomu nevěřil. Tak, druhý pick. No, vezmeme ho a hodíme ho v 7 někam do SBC asi. A nebo ryb peky, no. A nebo ryb balíčky. Beru ho prostě. Beru Rubena Diase. A poslední. Dvě feature star karty. Hej, tak tohle byly, dámy a pánové, nejlepší odměny v téhle FIFA, co jsme měli. 8, 8, 8, 9, 90, 88 a ještě 88 asi Fabio. Já se na to podívám, Tillman z Rangers, no tak toho bych nevzal, teď jsem uviděl, že je z Rangers. Tillman, 4-3, 13 tisíc stojí, dobrý, prohrál jsem vše. A Fabio stojí 80 tisíc, Fabio stojí 80 tisíc, tak to je hodně dobrý. Fabio top, můžeme vyzkoušet klidně v týmu. Buď v kvalitě a pak jako kdyby hrál dobře, tak i dál, že jo. Má 97 mrčnost, 99 stabilitu. PZ-ko, SZ-ko, SOZ-ko, to je nice, to je nice. No, tak jak jste mohli vidět, odměny fakt musím říct, že byly topový a to jsme neotevřeli ani ještě ty dva balíčky, co jsme za to dostali, protože tu máme duplikát Diase, je dost pravděpodobný, já tohle zase nahrávám v sobotu hned, jak jsme to dohráli, my jsme to hráli pátek, sobota, a je dost pravděpodobný, že v neděli by měl být nějaký icon upgrade další a právě ho šetřím kvůli tomu, aby jsme ho tam potom hodili a nemohl jsem otevřít ty další balíčky. Proto pokud sledujete tohle video a vyšel icon upgrade třeba v neděli večer, tak dneska bude samozřejmě
samozřejmě na Twitchi zase další stream a pravděpodobně tam budeme stavit ten icon upgrade, takže se můžete pak přijít podívat, co nám třeba padne. A nebo si to pak později dozvíte samozřejmě i tady na YouTube ve videu. Každopádně, pojďte se podívat na můj tým, se kterým jsme hráli. Já si teďka nejsem jistý, jestli tam je nějaká změna, nebo jestli je úplně stejný. Ale je to asi pravděpodobně úplně stejný. Co musím říct oproti minule, tak minulou víkendovku jsem hrál často formaci 4-1-2-1-2. Ale v téhle víkendovce mi to tak úplně s tou 4-1-2-1-2, co jsem vám ukazoval minule, nešlo. Většinou jsem začínal tu 4-1-2-1-2, ale pak jsem jako třeba zase prohrával a měnil jsem to na 4-2-2-2. Není to úplně formace, do které by mě seděli hráči, protože musím hrát tohoto ty Modriče takhle na pravém kamku, na tom křídle. No ale i tak se mi to s ním nějak dalo, protože ten Modrič pomáhá i do té defenzivy. Můžu vám ukázat taktiky, který používám na 4-2-2-2, mám vyvážený 45-72, vyvážený, 50, 6 barů, 2 a 1. Instrukce tady mám takový úplně jako basic, jako zůstat během útočení vzadu, tady návrat do obrany, mám na, jo pozor, tady jsem chtěl CDMka, zůstat během útočení vzadu a pokryt střed, a druhý mám taky zůstat během útočení vzadu a USN mám pokryt křídlo. Na krajních kamkách mám návrat do obrany a nabíhat do vápna na centry a na hrotu mám držet se uprostřed a dostávat se za obranu. Plus teda u jednoho, tady u Žinoli, mám teda návrat do obrany a držet se uprostřed. Tady ta formace je taková defenzivnější, takže když jsem potkal nějakýho, nebo tady ta taktika je taková defenzivnější, takže když jsem potkal nějakého lepšího hráče, tak jsem si tam dal tohle, aby se měli bránil, ale zároveň jsme ho i dokázali tím porazit a třeba z breaku dávat góly. Každopádně jedna změna, co tu potřebuju udělat. Hele, s těmahle hráčema vepředu jsem spokojený, s tím míchat nemusíme, ale toto je prostě, ne, kdo chodí na streamy, tak to ví, on některý zápasy má fakt jako úžasný, že chytne neskutečný zákroky, ale pak je zápas, třeba ten zápas, kdy jsme šli hrát o 16 vinů, tak jako co pustil, 3 střely, 3 góly, tohle je prostě karta, kterou musíme změnit a já nevím koho, abychom měli souhru. Můžete mě navrhnout do komentáře, co bych tam měl dát, ale aby měl aspoň 2 souhry a jako ty stopeři nebo někdo další taky 2 souhry. Napadlo mě třeba koupit Courtoise, jo, ale nevím, jestli není zbytečný kupovat brankáře za 400 tisíc. Bylo by to fajn, pak bych tady na trenéra mohl dát pravděpodobně italskou ligu, který by pak tady přidal ještě Tomorimu a měl by být na 2, ale těžko říct, jestli bych to takhle měl udělat nebo ne. Schválně můžete dát do komentářů vědět, co bychom tam mohli změnit. Jako klidně změním brankáře, klidně změním Carvajala, který jako není úplně nejrychlejší, takže klidně bych změnil Carvajala. Klidně bych jako změnil i Tomorio a Hernandeze, jo, když by to bylo dobrý. Takže můžete dát takový návrh obrany a brankáře, aby měli souhru, protože tam je problém s tím Modričem, že jakmile dám Carvajala pryč, tak jako Modričovi taky spadne souhra. Takže jako aby na Modričovi třeba byli aspoň 2, nebo já nevím. Nějak to prostě udělat. Můžete dát vědět, koho máte v bráně, co máte v obraně a můžu to tam třeba vyzkoušet přes týden. Uvidíme, co padne z toho icon packu a podle toho se pak budeme řídit. To je vše z dnešního videa. Já doufám, že jsem řekl všechno, co jsem chtěl. Budu rád za vaše komentáře. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když na tohle video hodíte like. No a abyste nepropásli další videjka, tak si hoďte odběr na tenhle kanál, ať získáváte novinky z tohohle mýho kanálu a nepropásnete žádný video. Takže odběr, zvoneček, je to důležitý a uvidíme se příště. Takže se mějte krásně a zatím zdarec.